Tak jo, všichni vítejte u dnešního dalšího Digital Painting Hangoutu. Já se jmenuji Jaroslav a jen co tady nakopíruju takový ten odkaz pro připojení dalších účastníků, tak začnu sdílet obrazovku a budu tady i něco čmrkat. Do té doby dejte chviličku a už to jde a už to je. Tak. A už bych měl sdílet obrazovku. Uvidíme, až se někdo další připojí, tak uvidíme, co budeme dál tvořit. Haló, haló, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, už jsem se bál, že tě neuslyším dneska. Jo. Jak se vede? Jo, dobrý, jde to. Dobrý. Jak se vede tobě? No, taky nějak to tak jde. Jo, tak to je dobře. To je dobře. A ani nevím, jestli jsi mi tam vůbec nějací lidi vůbec to hlásili, jako že se zúčastní. A mám dojem, že se na to všichni nějak vyprdli a nikdo tam nic neodkliknul. Ještě Jirka ne, myslím. Nevím, uvidíme. Jirka se nahlásí. No. Tak když tak bude překvapení, no. To no. Máš nějaký plán na dnešek, nebo tak? Nějaký plán? Nemám žádný plán. Co děláš ty? Já jsem tady si vzal takový obrázek, je to nějaký z filmu, nějaký screenshot a chtěl jsem nějaký takový, kde je i prostředí právě. Já bych chtěl tak nějak jako zapracovat na tom, jak zapustit ten objekt do toho prostředí, protože teď jako v poslední době, nebo já skoro furt jenom maluju takový jenom čistě prostě objekty odtržený od všeho, jenom takovým jako neurčitým pozadí nebo prostředí, tak bych to chtěl nějak trošku zapracovat, abych to jako vložil do nějaké scény, no. Jo. A ještě teda jsem si vybral tady nějakou referenci, kde jsou takový jako hodně vyblitý barvy, protože mně přijde, že taky poslední dobou mě to hodně táhne prostě a hodně to tak jako saturuju, tak bych chtěl trošku víc jako se držet zpátky, no, s barvama. Tak já si asi taky najdu nějaký obrázek. Akorát teda začal jsem tu krajinku a tak jako tím
tím měkkým štětcem, ale myslím, že to není dobrá cesta, pak bych to zase musel zase zpřesňovat, takže já zkusím asi nějaký výběry nebo něco takového, jak tady vždycky Jirka propaguje. Hele, a je někde ta adresa na to, na ty obrázky z těch filmů? Někde asi bude, ale já to mám tak jako svůj takový nějaký takový archiv, který tak nějak průběžně updateu jsem tam, takže já nevím, tohle asi nenajdeš možná nikde, nevím, nevím. To je jedno, asi to něco najdem. Je teda tady jako prach prostě jako kapátkem si kapátku ty barvy, protože mně přijde, že ten můj odhad je docela bídnej. Ale tady pan Martin na bílém koni. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj Martine, máš bílého koně? Nemám. Já tady nějakýho mám, teda nevím, jestli je úplně bílej, ale asi jo. Kreslíme koně? No, to já ještě nevím. Já jo teda. Jak se vede? Už ti stoupl počet účastníků? No, dneska nás tam bylo tak jako nula. Teda se mnou jeden, ale... To teda jsem čekal, že jako zazáříš nějak, jako že bude... Ty vogo, něco optimističtějšího. No, něco jsem tam patlal, ale no, dal jsem tam moc barev, tak to stojí za pět. No. Moc barev? Tam, když člověk dá, bylo to z hlavy, podle dvou těch, a přijde mi, že tam je takové jednu barvu víc, než by tam muselo být na tom obrázku. A mluvíš o nějakém konkrétním obrázku? Máš ho někde to k vidění? Ne, já si ho vystavovat nebudu. Aha. Tak ne, no. Není to nic extra, možná až ho dokončím. No. A možná taky ne. Možná taky jo. A co dneska máš v plánu? Nevím. Jo, ztratili jsme Marii. Oh! To je konec. Já už chtěl na obálku nějaký roboty v deskovce na prototyp, tak jenomže já jsem zase nikdy žádný nemaloval a asi nemám ani do zajímavých předloh stažený. Kostičky nějaký, spojíš kostičky drátkama a je to. To je v podstatě stejný jako normálně postavička, ne? Asi jo. Vůbec, já tady začnu malovat si mráčky. Tak. Jo, já jsem tenhle týden konečně to zase vybalil barvy, heč. Jsem říkal, že už je čas, už nejsou ty prázdninový vedra, tak jsem si vytáhl akryly a namatlal jsem je na paletu a už jsem tady spáchal nějaký dva obrázky do skicáře. No. No, ale je to děsivý úplně. No, to asi většinou, jak říkám, když se podívám na to. No. Ještě tak úplně vodově kreslit v jedné barvě, ale jakmile se jich tam hodí víc, tak mě to moc nejde. Aha. Protože to učím, tak jako... Na druhou stranu, ty lidi, co učím, tak ty neumějí vůbec nic, takže tam vlastně ani... To je jedno, jaký má médium a člověk jim říká, je to samý. No, ono je fakt, jako, že je celkem jedno, jaký máš ty jako barvy nebo tak. Ono je to hodně o té, nebo jako ta technika je různá, že jo, pro ty různý druhy barev. Jasně, ale jako by ten základ nebo to myšlení toho malování, tak to je vždycky stejný, že jo. Snaží se udržet si valéry, jo, odstíny, prostě barvy a tak a to je hodně podobný. Kompozice a... Hele, už je tady zás. Čau, mě to vypadlo zás.
Dobrý den, jak vy to vždycky děláte? Vy máte ve Štenberku nějakou nestabilní síť, ne? Nikdy, jako je to hodně, a teď... No, teď to bylo takový hodně rozkousovkovaný a úplně jsem čekal, že ti to zase vypadne. Vogo. Ty Vogo. Vogo. Tím můžu nakreslit, to jsem dělal fakt kvalitu digitálně. No, tak můžeš, můžeš. Teda kreslit podle vymyšlené předlohy, vymyšlenou předlohu. Tam a... Ale to takový, že prostě člověk tam něco chce a prostě to nezvládá tak, jak by to chtěl prostě stvárnit, než by jako nevěděl, co udělat. Tam prostě člověk ví, co tam je špatně, ví, co by tam potřeboval, a ono to tam nejde. Jo. U těch médií, no. Médium. A, už je pryč zás, už je zas pryč. A už je zas tady. Jseš tam? Jo, jsem. Teď jsi tady dvakrát nebyla. No já vím, že to je jako jaký rozlítaný. No. Nebo já namaluju tu sukubu. Sukuba, no. To, co máme to... smyšlenou, to, co jsem namaloval akvarelem, nevím, jestli si ji zahlí. Myslím, že jsem ho viděl na Facebooku, ale nějak vždycky ve mně ta sukuba evokuje, že to je nějaká prasárna, ale nevím už úplně přesně, co je sukuba. Sukuba je démonka, jakoby, taková rohatá. No, nějaká chlípná určitě, ale ne. No, tak může být. Určitě musí být. No, tak je to démon, démon spekla, tak... Jaká je definice sukuby? Já přesně nevím. Nevím. Jsem si to naskenoval předtím, než jsem to začal malovat, tak jsem si to vytisk. Takže jsem akvarel dělal na papír, kde to bylo natištěný. Ta část, takže mi je zůstal ten kreslící základ, tak to můžu udělat ještě dalšíma způsobama a nebude to poznat. Tak to mně přišlo celá jako zajímavý způsob. No. Sukuba. A sukuba. To vyhledáváš, nebo? Ne, ne, to jenom si tady tak brblám pod fousy. A že bych si něco přiučil. Asi ne. Tak to určitě bude nějaká prasárna. Já to říkám furt. Tak. Já teda vůbec nejsem odborník na malování mraků. To mi nikdy nešlo. Vždycky jsem to tak nějak jako... Nějak... O to. Čulil nějak. Jako to nějak zamatla, rozmazal a ono to vypadalo jako, že mraky. Je to na nebi, tak to je přece jasný, že to jsou mraky, ne? Taky přístup. No, ale jako není to dobrý přístup. Jako už jsem měl párkrát takový jako tendence, že bych jako zkusil jako se věnovat a fakt jako udělat nějakou studii na téma mraky. Myslím, že by se to hodilo. Co jsem viděl, tak třeba někteří moji takoví ti oblíbení malíři, tak ti jako se třeba na některých těch obrazech v těch mrakách úplně vyžívají. To je úplně super. Má jako v podstatě hlavní motiv těch obrazů jsou mraky. Já si za ní nemůžu nic vybrat. Tak ukáž, já ti řeknu. Tohle ne, to je Leo. A my tě nevidíme. My tam vidíme jenom toho soba. Já nemám zrovna sdílení ještě, tak počkej. No, to padne, no, tak je to. Kde je sob? No, to je on.
Ale vypadají špatně ty mraky, zas tak. No ale to jsou ty vašulený mraky. To není to přesně ta technika, kterou jsem říkal, že je fuj. Dobře ty. No. Já jsem aj určitě viděl už spoustu tutoriálů, jak se ty mraky mají dělat, ale nikdy asi na to nemám trpělivost. Ono je to, se to dá malovat jako jakýkoliv jiný objekt, prostě musíš to jenom nějak vymodelovat. Akorát jde o to, že musíš zachovat ty měkký hrany, že jo. Většinou někde. A co ty sukuby teda dělají? To potřebuju vědět. To máš blbý. Vím, tak v Jousech třeba házejí ohnivý koule. Fireboly. Jen tak? Jen tak. Musí být nějaký účel určitě, to musí být nějaký důvod, nebo tak, ne? Ne, já si to asi fakt vygooglím, protože to jako není možný. To mě trápí. Trošku se zase vzděláme. Ago. Dáváte mi jinou možnost. Než tady napsat Cukuba. Sukubus. Z latinského sukubare, neboli ležet ve spod. No, já to říkal. Druh démona astrální píra, který svádí muže, zvláště pak mnichy, pohlavně se s nimi stýká a přitom je vyčerpává, někdy až k smrti, no? No, tak já si to říkal. Já to říkal, že je to úplně prasárna. Mužskou obdobou sukuba je inkubus. Démon, který svádí ženy. Hustě. A tady píšou, že démoni jsou obecně považováni za bezpohlavní. Tak už Kuba asi ne. A že je možné, aby tentýž démon vystupoval v různých situacích jako sukubus i jako inkubus. Aha. No. To se zdá všechny ty křesťanské věci moc vážně. Tady už jsou dost jako filozofické dost otázky ohledně, jestli jsou andělé, respektive démoni schopni pohlavního styku s lidmi. Ty vogo, to jsou sami prasárny tady. Martine, co jste tady dotáhl? Sukuba, normální pěkný démon s rohama. Ty rohy by možná si mohla odpustit. Ty jsou na ní právě cool. Cool, jo? Mm. No. No. Sukuba. Tak to bych měl udělat pěkně sexy. A vlastně no ještě jinou sukubu a ta je nahatější. No, tak to je nápad, jsem s ní. No, ale ona je tak jenom jako, tak jako, že sice neoblečená je, ale nic tam nevidíš, protože kdyby něco mělo začínat, tak tam je uřízla. Aha, to se nemusíš bát, aby ti Facebook ti to stejně scenzuruje, nebo určitě, no YouTube nevím, ale Facebook určitě.
To není co cenzurovat. Jak to, když říkal, že je nahatá, ne? A ti to ukážu. Teď budeme svědky odhalení pravé podstaty Martinovi Sukovi. Tak se můžeš podívat. Ježiš, tam má takový jenom nanicovatý růžky. No, ani tam nevidíš. Až na ty růžky vypadá strašně normálně. Jo, vypadá. Nevypadá vůbec démonicky. No, ale jinak pěkný. A nikde tam teda kozy nevidíš, no, pořádně. Ne, nevidíš, no. Co, jako nahatá je, ale to je mimo záběh, no. No, tak nemusí být nahatá, může být i oblečená. No, by to moc kazilo kompozici. Nebyl střed zájmu, nebo jak jsem na ohnisku někde jinde než obličej. Akorát mě přijde, že ti tam nějak máš moc krátkou tu ruku v tom lokti, když si tak prodloužíš. Já tam nejsem odborník na tom, ale přijde jo, mi, že když by se tam měl být jiný úhle. No, no, přesně tak. No, taky jsem nad tím uvažoval, že to tam je blbé, jsem se snažil předělávat. No. Jenomže on na tady to ten gimp takovej blbej, no. Protože tam není taková ta deformace, že vezmeš ty dva body a posuneš je od sebe. Tam se ti to všechno deformuje jakoby do čtvrnce, takže se to předělává hůř. Ale zaměřím se na to. No a potom ještě teda, jestli můžu pokračovat v krasojízdě kritiky, tak mně přijde, že ty její prsty jsou taky nějaký dlouhý, protože když máš teda ruku sevřenou v pěst, což jako vypadá, že má, tak kdybys vzal, že ty prsty budou ještě tak jako dvakrát tak dlouhý skoro, tak to bude pracka teda hodně veliká. Jo, nad těma prstama jsem taky uvažoval, že mi přišlo takový divný. Měl jsi na to nějaký reference, nebo to je celý z hlavy? Obličeje z hlavy, je kecám. Obličeje podle fotky, a kytka je z hlavy a vlasy a ljušky a tak. Jako na třeba na ty ruce to můžeš použít i vlastní ruku, to jako se dá. Jasně, ale byl jsem línej. No jo, to já jsem taky většinou. To je známý. No tak jo, tak dík. No to není záč. Já se na to pak zítra podívám. Teďka tady mám jinou sukubu, taky sukou a tady má taky pochybnou, taky z hlavy. A tak zase má ty drápy, tak tam se to dá jako omluvit. A tahle vypadá hezčejc teda než tamta. No a tahle se ti líbí víc. No a ta má takový sympatičtější kukuč. Já jsem teda u tady týka trochu předělal a na to nejlepší tý. Jo. A ty rohy má takový festovnější, že za co chytit aspoň. No, Jirka. Jaká? Jirka je tady. Ještě ne. Jež brzy. A Marie má furt poníka na pláži. Jo. Nemám vidět, až se vám to... Jo, to se furt nenazdílelo. Furt se to nenazdílelo, furt vidíme soba. A když už to bylo? Ježišmarja. A já jako furt hledám ten obrázek, jo. No. A Jirka je mutnutý. Možná již brzy na našich přijímačích, ale stále ne. Zatím nám ukazuje... Ukazuje nás pěsti. No, pěsti. Ukazuje pěsti pro štěstí, nebo jak se to říká. Kdyby to přestalo funkcionovat. Tak, a teď bych měl teda začít dělat tu paní na tom koňový. Ježiš. Vůbec, já bych měl radši malovat tím akrylem, než mi to tam ty barvy zaschnou na té paletě. Čau. Čau, Jirko. Čau. Co na nás ukazuješ pěstí? No jo. Ach, to mám vždycky tady ten obrázek. No my víme, ale nikdy ne tak dlouho.
Jak se vede, co novýho? Co novýho? No, já furt se tak nějak učím ty vodovky. No, tak to je stejný jak já. Chodím ven a skicuju a tak. A co s vodovkama děláš? No jako skicuju venku. Skicuješ venku s vodovkama? Hm. Tak to já ne. Já maluju doma. No já se to chci naučit právě, abych mohl jako venku něco skicovat barevně. To zní jezumně. Na doma to asi nepotřebuji. Nebo takhle, nechci s tím dělat žádný finální jako obrázky, spíš jenom na skici. Aha. Jsem tam viděl na tým tvým Instagramu nějaký studie, myslím, vodovkový nebo něco, že jo? No jo. To vypadalo hustě, nejdřív jsem říkal, ty jo, to je boží, a pak jsem si přečetl, že to je nějaká studie mistra, nebo co to tam bylo, říkal, no tak to je obkreslený, to je jasný. To nejsou studie mistra, to je podle fotek. Podle fotek mistra? Ne, podle no jo, fotil ty obrázky v nějakým tom svém rodném městečku, ale je to podle fotek. To bych se podíval. To ti můžu ukázat, no. Já nežím, teda najdu ty... Můžu závidět. No nedělej. Já závidím taky, pak jsem z toho zelenej celý den. No, tak to je takový jako... On to umí, to musím umět taky. Hele, draci, ježiš, to musím taky nakreslit nějakýho draka. A pak... Ne. Určitě podváděl. Nesečím ty akvarely. Aha. Jo, je to podle prostě takových fotek nějakých. Aha, tak tohle jsem neviděl teda. Viděl jsem jiný, viděl jsem tam nějaký jezero u lesa, nebo co to bylo. Jo, takže to taky mlátí všechno rychle velký plochy. Jsem takový, že spíš zvyklý z toho akvarelu dělat malinkatý kousíčky, nebo ale mal by na sebe to vestvěta. Člověk musí udělat velkou plochu, pak do toho něco zapustit, on nejsem to zapustí. Jirko, a předkresluješ si to jako nejdřív tuškou, nebo to děláš rovnou jako tou barvou? Jo, je to tuškou, no takovou barevnou pastelkou, tam něco, mám něco naznačený, jo, hlavně. Jo. Jako... Já to dělám teda taky, že si to rozkreslím. Nechci se jako minimálně, aby tam nebylo tolik vidět, ale prostě, kde jsou ty baráky. A pak jdu na to úplně vodovou barvou a pak trpím, že mě to nejde. A že to nedělá to, co chci. A... No a jdu klasicky prostě od světlejch ploch k těm tmavým. Jasně, ono se to jinak nedělá. Tam a tam. Jako dělá. To hustý, třeba tohle. Nathan Fox ten to dělá, ale ten pracuje s hodně jako hustýma barvama. A ten dělá taky akvarel? Dělá akvarel, ale hodně hustýma barvama, no. A míchá to s bílou a tak. No ten tak dělá... pokud je tam bílá, tak to není akvarel, ale kvaš. No však to je extra bílá, ta se dává no, jako on vlák. Používá bílou kváš a k tomu používá akvarel. Jo. No a co máš za barvy, Jirko? To vypadá docela to jako nějaký no, lepší. No ne, nějaký takový, jo, kde to mám ten, nevím, kde to mám, ale takový nějaký cestovní jsem si koupil, není to žádná jako super značka, si myslím. Jo. A jakože jsou takový ty pánvičky, anebo ty mačkací v tubě? Hele, já jsem chtěl v tubě, jenže jsem nemohl najít paletu, takže jsem si koupil v těch pánvičkách s tím, že to až to dopotřebuju, tak to naplním normálně v tubě. Mm-hmm. Já si myslím, že ty pánvičky jsou teda lepší. No já jsem právě nevím, no. Viděl, že v té tubě jsou lepší, jakože. Jo. No, mě přišli. Nevím, já tomu... Jsem takhle slyšel, tak lidi spíš preferují tu tubu, no, že... No. Jo. Já teda z té tuby jsem byl vždycky nešťastný. No, ale... No, tady ty už jsou pak jako dělaný venku. Já mám ložký akvarely, ty jsou poměrně, nejsou tak suchý, jak třeba ostatní tubový. A kecám, pánvičkový, ale... No, to vypadá, používám... v tom, v Americe, Jirko, kde to vidlíš? To je východ slunce, no, tak to bylo takový červený tam. Aha, to je hustý. To mám taky někde vyfocený. No, co jsi říkal, Martine, co jsem tě přerušil? Ne, to úplně v pohodě. Nic zajímavého to určitě nebylo.
Jak dlouho ti trvá taková skice? No tak půl hodiny. Hmm. No pak už bolí ruka, takže to nejde jako moc. Jasně. No tohle, takhle to tam vypadá u nás. Tak to, co to je za komíny, to je dost futuristický. No je právě, no to je spalovna nějaká nebo co. Já tady taky vidím z okna spalovnu, ale mají komín jenom jeden, tak to nevypadá tak cool. Jo, právě ty tři komíny to vypadá fakt tak jako zvláštně, no. No, tak to já, když jsem třeba tím akvarelem, tak je to 2,5 hodiny, pak je to... No, víc jak 2,5 hodiny, to jsem dělal posledně, tak to bylo aspoň 5. No, já chci pak dělat zrovna takový... Zkreslováním. A myslím si, že to není úplně ideální přístup, že bych to měl dělat prostě, jak to děláš ty. Protože jsem z toho takovej vždycky, tak to člověk dělá a pak si říká, že to je takový jako na hraně toho, co chtěl. Já to dělám hodně malý, no já nevím, jaký ty máš formát, ale já tohle je většinou půlka A4, ani ne. Aha, já dělám A4, ne. No. 5 hodin není ani skica, to už je masterpiece, ne? No, teď já neříkám, že dělám skici. Tak, hele, tak zkus jít na menší formát, no. Já jsem si koupil jako od Moleskine, jak mají ty watercolor albumy, tak tohle je nějaká střední velikost. A je to zhruba půlka a čtyřky, no. Já jsem našel poměrně, tady u nás lidi mi prodávají v jednom obchodě akvarelové bloky a jsou dobrý. A jsou hlavně levný, 48 korun na 10 listů nebo tak nějak. A nedělají žádný vady a že jakoby tvár nekroutěj se, takže... Jo, jakou to má gramáž? A, gramáž asi. Hned to zjistím. 250. Pak to za 48 korun, to je brutální. Jo. On používal ještě jedny, taky podobný levný, ty byly podobně, měly texturu a pak když nima čtyřikrát šet jsem vzal přes stejný místo, jak to žmolkovatilo, tak na ty jsem se vypadl. Jako mě se líbí ten Moleskine, ale to stojí 480, no to. A má to asi 40 listů tam je. No, Moleskine stojí Myland. Ale jako, takhle se mi to líbí, no. No mě se to právě líbí, jako, že to můžeš vzít sebou, jo, že není to moc velký, udržíš to v jedné ruce. A to jsem nenašel nic podobného, co by mi takhle vyhovovalo. No, tak já chodím vždycky s těma deskama. Papírovej má, na to si něco připnu, tam maluju. A tak. No. A to jsem taky... ještě ty 100% bavlněný a to je taky pálka jako kráva. Ale jako maluje se na to pěkně. Já jsem zatím jenom si tam zkoušel nějaký přechody, ale je to fakt, je to dobrý, no. To je zajímavý. Úplně jinak se tam chová ta barva na tom. Jsem vždycky taky furt vybíral, že by se mi líbil nějaký skytářek a všechno a nosit to sebou a dělat to toho bodovkama, kde si co si, ale asi nejsem takovej ten skicovací typ, protože prostě málo kdy se k něčemu takovému rozhoupu, takže to je úplně bída se mnou. No já ne. Tak, no, jako já jsem se taky k tomu musel nutit, no, protože mě spíš vadí, že na mě lidi čumí, ale já jsem našel nějakou skupinu, co se jmenuje Urban Sketchers, jsou i v Praze, takže tam vždycky každý měsíc tam hodí nějaký události, že se jako lidi sejdou a někam domalovat, tak jsem se tam přidal a oni prostě někde v centru Prahy jsme tam dělali ten Karlův most. Tak... A teď už mi to nějak nevadí, že na mě lidi čumí. A říkají ti jako nějaký rady nebo tak, jako říkají, takhle ne, panáčku. Sejde ta skupina a pak se všichni rozutečou po tom místě a pak za hodinu a půl si to všichni ukážou, ty, co namalovali. A pak... Já jsem byl teda jenom hodinu a půl, ale bylo to na 3 hodiny, že zase po hodině a půl ještě jednou. Tak, no a maluje teda každý sám, nebo se držíte nějak pospolu, nebo jak to teda funguje? No jako na stejném místě jsou ty lidi. Každý to chce, co si najde v tom okolí. Jo. Říkám, zatím jsem byl jednou a ještě bych určitě párkrát půjdu, když mi to bude vyhovovat. To zní dost super. Je to teda v Praze. V Praze, no, ale jako ono těch skupin je víc, ale jsou to hlavně hlavní města různých zemí. No. Ale tak když založí skupinu pro, no pro Brno asi jo, a nevím, pro to vaše městečko, nevím. No, jestli no tak vidím, za mě nikdo nepřijde ani na kvěc, na to na něco takového. Takže bych si v Brně založil vlastní odnož. S
Skechers. A v Brně jsou ty. V Brně dělá Kach, Jakub Kach. No určitě, ale já jsem mimo kruhy, mimo všechny kruhy jsem. Tak je sama nic nedělám. Jako polic tam všechny. Lobí ten, když to se vypadává, ale pořád. Pořád ti to vypadává, no. Máš dneska nějaký ban určitě, nebo tak? No, co to je? Nebo vyčerpaný data. To nesnad. No je taky kaslíko, ne? Ne, já nemůžu nic si vybrat, jako prostě. Aha. Jirka bude kreslit koně určitě. Já budu dělat nějaký thumbnaily. Thumbnaily? To zní hustě. Koho? Co to znamená? No to jsou ty malý obrázky. Perečky, ikonky. No. Víš, ty co jsi vybrala a ono něco upeklené tam má. To se nemůže. Proč maluju koně? Já jsem nikdy koně malovat nechtěl. Oh my god. Já už si ho jednou maloval, nebo dvakrát. No ale to bylo určitě nějaký omyl. A nemám nic společného. Nešlo o to prostředí. Prostředí jsem už nějak... No. Radši nebudu říkat ani. Jo, někomu tam strašně skřípe mikrofon. Já tady mám úroky. Jo, Martina, ti to děláš jako malovánku. Jasně, dělám malovánku, dělám to. Co může? Se smí? To jde. Dobrý. Jiný postup, jiný zkušenosti. No jistě, jistě. Už koníček pádí. Když nevím, jestli to rozumí malo, tak jen jako malo. No, můj koníček asi nebude pádit. Můj koníček je takový nějaký spíš nemocný. Ty vogo. Asi bych na koníčka potřeboval nějakou koníčkovou studii. Takovou tu jako anatomickou. Jak to už jsme tady tenkrát malovali, ne? Toho koníčka, že jsme tady debatovali, jak se co jmenuje. Jak se jmenuje tlama a tamto. Už nevím, jak se to jmenuje. Jo, byly tady takový... Jak ona to říkala, ta... Nespomenu si. Taky už nevím. A bylo to strašně divný slovo. No. Jirko, a co teďka děláš za to, za projekt? Něco většího, nějakou ilustraci nebo tak? No teď nemám rozdělaného vůbec nic. Já jsem začít promýšlet, co budu dělat na Inktober. Před bych chtěl udělat všech 30 dní, ale tam to taky nepadlo na úrodnou půdu. A kdy bude Inktober nebo už je? No v říjnu. V říjnu, to je říjno to obr.
Činit fabra. A zatím nic nemám. No, já jsem se jako fakt věnoval těm porovkám. Potom začnu dělat něco nebude zase. Vůbec nevím, kde to nevím, co dělám. Hustý, skoro se mi ta póza a i tak nějak jako skoro podobá, to je neuvěřitelné. Jsem tenhle týden přijal do naší facebookové skupiny nějakou ženskou, nějakou paní nebo slečnu, nevím. A už je nás tam, myslím, 59 nebo skoro 60. Tak jsem si říkal, co tam všichni ti lidi teda dělají, když tady na hangouty chodí, tady my akorát. Nějak zjistit. A nebo podpořit nějakou vyšší aktivitu. Tak, přinejmenším se na nás koukají. No, aspoň se na nás koukají, no. No. Nebo nás zase vyplodíme, no. No. Já tam ještě to, jako mám nastavený, že když se někdo jako hlásí do skupiny, tak tam mám jako dotazník a jedna z těch otázek je, jestli se jako chtějí aktivně účastnit hangoutu a většinou ty lidi odpovídají, že ano, tak vždycky já sám, že přijde někdo novej a zatím jako jsem nezaregistroval. Ano. Já ani nevím, jestli jsem to vyplňoval. Vím, že jsem ti psal něco. No. A tak ty už jsi starý účastník, ale to už, to já nevím, kdy jsem to tam zadal. Aha. Možná v době, kdy se tady hlásilo strašně moc těch lidí. Tak už koníček pání. Ježiši, tam má blbě ruku, tam je něco úplně anatomicky blbě. Ta moje? Ne, ta moje. Aha. Ta moje totiž žádný ruce nemá. A je to úplně v pořádku. To veze na ten koňový, co to tam má? Co tam má co vozit? Má asi deku nebo co, by nebyla zima. Ten můj kůň je nějaký chabrus. Je takový jakýsi divnej. Tak nevypadá to špatně za tu chvilku, že to je dobrý. No,
Jako mně nejde úplně o to, abych to nějak jako měl až tak úplně nějak super, ale když už toho tady čmekám, tak zase to nechci úplně odfláknout. A spíš jsem chtěl to zakomponovat do toho prostředí, tak jak jsem říkal, jako aby to bylo jako fungující, prostě jako celek. To jsou věci, které mě většinou nejdou, no. Teď ti přijde, že to nefunguje jako celé? No. Ale paní, je taková... Je nějakou texturu na trávu a hotovo. Jo. A už vím. No, já jsem totiž... Kdy jsi sledoval, jak to dělá Etvu, protože mu vždycky to tak jako strašně krásně funguje jako celek. A mám takový dojem, co jsem tady teda rozhodně neudělal, že on vždycky vzal tu podkladovou barvu a jako by tu podkladovou barvu nějak jako mísil úplně do všeho, co tam jako na tom bylo. Aha. Nevím, jestli to dobře vysvětluju a jestli to tak doopravdy dělal, ale tak jako mi to přišlo, aspoň co jsem tak nějak vypozoroval. Tak to je normální, že začíná s nějakou prostě podkladovou barvou. Tak jo, já jsem taky měl podkladovou barvu, ale když ju prostě přemaluješ celou tady těma jinýma barvama, tak nevím, no. Možná, kdybych vzal... Udělal tady něco jako nějaký, no to ani nemusím. No a nevím, nebo tak možná to sjednotit jako nějakým filtrem nebo něčím. Každý se podívám, jak to vidíte vy. A vy to vidíte možná trošku jinak, než to vidím já na svém monitoru, nebo já nevím. Mně to prostě přijde, že ta moje postavička tam jako není úplně tak... jako součástí toho prostředí, no. No tak až jí zapustíš nohy do země. Zapustíme kořeny. Tak já tam udělám nějakou trávu, no. A já myslím, že to není to, co by mě jako vytrhlo. Přes to přes celý hodíš nějakou, já nevím, texturu, nebo by taky mohla pomoct. No. Já se musím pojít na tu sukubu, ty jsi tam dal nějaký strašně optimistický barvičky. No, dal jsem jí tam textu. No,
Jirko, my jsme tady na začátku měli takovou debatu o tom, co to vůbec je sukuba. Víš to, co je sukuba? No, taková nějaký démon, co vypadá jako ženská. No. Svádí to prostě chlapi, co si nedávají pozor. Já nevím. Aha, no skoro se strefil. Já jsem totiž tady hned na začátku Martinovi tvrdil, že sukuba, že to je určitě nějaká prasárna a on mi jako nevěřil. A já jsem pak si otevřel tady Wikipedii Já jsem a říkal, že to je démon s nohama, no. Kingpin. A je to prasárna. Podle toho, co píšou na Wikipedii, je to démon, který svádí mnichy a dělá s nima nepřístojnosti, až je úplně vysílí k smrti. Aby smilnili, svádí. No, taky. Ale mniši nemůžou smilnit, ne? Mniši jsou mniši. No, tak Sukuba, jak tomu sveda? No. Takže prasárny, já to říkal. No, proto jsem hrozně fajn, vždycky pěkný holky s nohama, no. Pěkný holky s nohama. S nohama. Nohama. A nohy mají taky. Bych tam hrozně nerad chtěl, nerad spal nějaký travní tenhle stén. Bráš. Tak co? Funguje mi to, nebo to nefunguje? Když to oddálím, tak to možná funguje. Ale když to přiblížím, tak to asi nefunguje. Není to špatný, zvláště mi, jaký se ti povedli. No, díky, díky. To je občan, na ty jsem obzvláště hrdý. Já nevím, proč myslíš, že ti to nefunguje. Já nevím, mě prostě přijde, nebo pořád to jako vidím, že je to takový jak kdyby vystřížený, že to prostě nezapadá do toho. Možná kdybych to jako rozostřil, nebo já nevím. Já myslím, že ne. Mě tam akorát štve ta rovná tráva, no, abych tam trošku... Tráva není rovná. Tak já ještě víc trošku oholím. Takým krásným travním brašem. Já to zkusím ještě rozostřit, no. Já si myslím, že to tomu dodá trošku víc.
No a co to? Nepřemýšleli jste nad nějakým, nějakou podobnou aktivitou, jak jsme měli minule, jako nějakou takovou, takovou nějakou šíleností, co byste chtěli třeba zkusit příště? Ale mi ten formát docela vyhovoval. Jo. Takže stejně jako minule. Že bychom jako dělali to šerování těch obrázků. No. Někdo tam psal nějaký komentáře, že by se to mohlo udělat s nějakým jedním velkým obrazem, ale mně to přišlo jako nesmysl. Já taky. No, to myslím, já to se tam něco takového navrhoval, no. To myslím, že navrhoval už i někdy jako v minulosti, že kdyby jako chtěl radši pracovat na jednom velkým nebo nějakým pořádným obrázku, místo toho, aby jsme to tady šmrdlali za 2 hoďky, tak tomu radši dát třeba celý den. Ale to jako... Si myslím, že jako by šlo, ale... Nebo když se sejdem. Ale to, že bychom se střídali a všichni pracovali na částech toho obrázku, mně přišlo jako... Že to je nesmysl, že by to pak bylo hrozně nesourodý. Jasně. Sourodý. Já jsem si byl na Jirku, taky co tam dělá. Já tady jen tak něco vymýšlím. Dělají tam 3 komíny. To by mohl být tvůj podpis, 3 komíny. Nebo tvoje logo. Já jsem přemýšlel, jako jak udělat nějaký takový větší pohledy na město nebo něco takového, jako jak dát to, dohromady to město, aby to třeba tam je jako hodně prvků. Něco takového bych chtěl udělat. Ne? Musel se dělat víc studia, nebo něco takového ukázal. A vy máte nějaký větší rozdělaný projekt, který jste se tak ptali? Já už naštěstí ne. No. Mně stačí to vymalovat. No, nebo mám ty svý 2 deskovky, ale to je tak jako... Zas pozastavený. Já nemám žádný větší projekt. Já akorát jsem dodělal tam tu buchtu pro tu dračí hlídku. A teď jsem si říkal, že musím zase nějak víc začít kreslit. Prázdniny to fakt stagnovalo. Jak jsi spokojený s buchtou? Jak to dopadlo? No, pak nějak jako v rámci možností přišlo mi, že ke konci už jsem strašně se snažil, nebo jsem hodně chtěl, abych už to měl hotový, abych už se na to mohl vykašlat. Takže no, jsem to tak jako... No. A jinak jako dobrý, jo. Myslím, že jsem ani nečekal, že to tak... No, že to tak dobře dopadne. Myslím si, že jako to není úplně špatný obrázek. No, to je dobrý. A tam vám k tomu něco říkají, nebo ne? Něco jako co? Když něco namalujete, tak jestli to nějak komentuje ten někdo? Ne, akorát ten administrátor toho projektu mě to strašně chválil, no, nevím. Já si myslím, že musí chválit asi každýho, kdo mu tam přispěje. Jo.
ale jako no, tak dobrý. Zase víš, co tam lidi posílají. Vím, protože my tam jako vidíš, co jasně. Tam jsou. Některý vidíme, jo. A tak oni můžou být, někdo by si prostě za ty ilustrace třeba, já nevím, řekl 1500, vy mi uděláte zadarmo, takže kdo by nechválil, no. Víď. A někdo možná ještě víc než 1500. Já bych si řekl víc. Jo. Ty fogo, to kdo? Já konečně, jo. No, to já teda nevím, to bych si asi neřekl. Já bych si řekl minimálně 150 dolarů. Jinak to pro mě jako nevím, no, to prostě za ten čas mi to nestojí. No, tak to je zase otázka. Já třeba teď, já když prostě ilustruju, tak mě jedno, jestli mě dá prostě 50 korun za hodinu nebo 150, prostě něco malovat musím, a když mě to zrovna neodrazuje, tak to udělám, ne? No jasně, proto jsem to udělal zadarmo, že to prostě vyhovalo těm mým podmínkám. Kdyby to ale bylo něco, kdyby se mi nelíbilo to zadání, tak bych to... Tak bys do toho vůbec nešel, ne? Kdyby to prostě bylo tematicky mimo, nebo já nevím, nebo ten zadavatel by k tomu měl hodně připomínek, tak by do toho našel. No, kdyby jsi do toho jako kecal, jo, chceš říct. No, jako prostě pro něco opravdu to tak. No. No. Bylo by to umět anglicky. Já zase si stěžuju, to bych asi neměl, že? Stěžuj si. No jo. Takže kolik si účtuješ na hodinu? 150 dolarů, když to říkal. 50. 150. Ne, jako, 150 tisíc. Já si nemusím nic, takže. Ale kdybych to jako dělal, tak tohle by bylo jako minimální asi cena za nějakou, tak tý kvalitě, co já to dělám, no. Ilustrace. No, jo. Tý ilustrace jako docela detailní. Myslím. Jo. Protože mě to trvá, nevím, třeba 40 hodin, jo, nebo tolik, jo, a to... Tak 40 hodin je hodně, jo? No. To ne, no, jako jak co, většinou je to určitě vždycky minimálně 20 a někde 20 a 40 podle toho, co tam je. Jo. Jo, třeba vlastně žádnou ilustraci, Jirko, a to děláš teďka jenom pak jako z hlavy, anebo tam něco máš někde nějakou no, tak předlohu? Z hlavy si tady vymýšlím městečko. Tady jsem začal z tady toho, z toho útesu. Aha. A jak jsem si říkal, tak tam zkusím zasadit nějak to město. Kde jako jsem chtěl, aby tam byl nějaký přístav, aby tam byla nějaká dominantní budova. A maják. A bráno. Městečko South Park. Ztratili jsme Martina a zase získali jsme Martina. Já jsem zmizel. No? Jsem si říkal, že se tady povídám sám pro sebe. No? Co jsi říkal zajímavýho? Zajímavýho? Zajímavýho, tak to nic. To by chtěl příliš. Ještě, aby to bylo zajímavé.
Já bych jako chtěl na ten Inktober udělat něco, co bude zasazený v jednom prostředí. Takže třeba začít s nějakým městem a postupně vykreslovat nějaké části toho města. Právě, že je to takový nějaký moc velký projekt, na mě mi to přijde. No ale ten Inktober, to je, že kreslíš vždycky podle něco, podle zadání, ne? Máš nějaký téma a každý den kreslíš něco jiného, nebo ne? Nebo... Ne, jediný pravidlo je, že prostě používáš InGhost a ideálně uděláš 30 kreseb, čili každý den jednu. A když jako nevíš, co by, tak je nějaký oficiální seznam slov, kterýma se jako můžeš inspirovat, ale to je jako povinný. Můžeš si vymyslet vlastní téma, když máš nápady. Aha, já myslím, že právě tam jde o to, že no tak asi jsou různý, že jo, různý levely nebo tak, ale jsem myslel, že právě ten seznam těch slov nebo těch témat je jakoby danej, nebo já nevím, jak to říct. No, tak jenom, aby ti to pomohlo, aby když mi každý dál nápad, protože ono, jako já to doporučuji každému, já když jsem dělal jednu věc, třeba ty draky, jo, a když jsem to furt jel dokola, tak tam vždycky vidíš nějaký růst, jakože tě to někam posune. Protože ono ti to fakt nutí přemýšlet, když máš vymyslet prostě 30 věcí, tak je to strašně moc. Mm-hmm. No, jak jsem jeden rok jsem dělal ty vesmírné lodě, a tam fakt jsem to udělal docela dost, že jsem udělal třeba, nevím, tam jsem asi udělal těch 30 dnů, se mi zdá. A tam, když to pak srovnáš s těma prvníma pěti a s těma na konci, tak ty na konci byly jako daleko zajímavější než na začátku, že se to hodně, hodně se to vyvinulo. Já jsem Inktober jako taky zkoušel párkrát, ale vždycky jsem jako spíš dělal svoje věci a teda rozhodně jsem se nikdy ani nepřiblížil tomu, že bych fakt každý den prostě něco jako našmrkal. Takže to je, za mě to je jako docela prohra, no. Já jsem skončil tak u třech věcí. No, jsem si říkal, také Inktober, také na řadě si udělal aspoň nějaký dvě skici. Ingoustem. Přijde mi, že na tom level upu, na Facebooku, tam to vždycky strašně fičí, to se každý chlubí prostě tím, co tam jako udělal. Tak na to je dobrý ten level up. To asi jo. Tak já už asi tady končím s touhle. Tímhle koníčkem. Znáte toho Seana Andrew Murrayho? Sean Andrew Murray? Tak on podle jména mi to nic neříká. Kdo bych asi viděl obrázky, tak... To je prostě něco, co... tomu bych se já chtěl jako přiblížit tady s tím mým projektem. Protože on má vlastně svět, který mu říká Gateway. Mhm. A všechno jako dělá ilustrace vlastně pro ten svůj svět Gateway a je to takovýhle jako... Prostě to má takový hrozně zajímavý, no. Tak něco takového bych chtěl udělat třeba s tím Inktoberem, že udělat jenom... Jasně. Tuší, ale všechno to zasadit třeba do toho města nebo to je jedno, do nějaký jiný krajiny, ale aby to bylo nějak všechno něčím propojený, nějakým tématem. No, jinak to, nevím, jestli jsem vám to říkal, možná jsem to na nějakým hangoutu zmiňoval, tak jsem taky, nevím, který to bylo rok, ale taky jsem jako došel k závěru, že by bylo dobrý si jako vymyslet a započít nějaký vlastní projekt, jak když jako o tom tak mluvíš. A tak jsem jako něco vymyslel, akorát, že se na to nikdo nechytil, nikdo to nechtěl dělat. A pak jsem tak jako se domluvil s kolegou v práci, který byl tak jako taky takový jako ilustrativně založený. A dřív než začal, tak vlastně taky skončil a já jsem pak namaloval akorát jeden obrázek a taky to skončilo. Takže mně přijde, že ty jako vlastní projekty jsou takový, jdou dost jako stuha, no. Chce to najít hodně jako motivace, no. Já teď třeba tady ten obrázek jsem od něj našel, tak to je přesně ono, co bych jako chtěl něco takového udělat.
A teď prostě udělat víc záběrů, jo, třeba na tu věž a na tady ten barák, nebo z uličky pod tím a teď jako co tam je za lidi, za zvířata, takový. Já takhle ve městě bych To by... perspektivně skončil u No jo, a nevím, u chatky nebo kdyby na si to, že... udělal 30 takových obrázků, tak věř tomu, že u toho 30. budeš v perspektivě daleko lepší. Jo, Na tak to tom budu různě. 100%. Nakreslil si takovýchhle 30 obrázků z různých, jako různým pohledy někam. A uvidíš. Já právě. Druhá věc je skutečně, nevím, no, zase si člověk říká, když, jak to je, když chce, tak si čas najde vždycky, ale Nenajdeš, to se musíš donutit. A to je právě vidím, taková že motivace. postukat prostě jeden obrázek kreslím 3 dny a, nebo 4. Pak mám 2 dny pauzu a... Vidíš, tak tohle právě to tě nutí ten obrázek nechat být a udělat něco nového a furt se jako pohybovat, nějak to rozplánovat, aby si to dokázal splnit. Takže... No, to začínání znovu a to je dobrý, no. Co je? Třeba nedělá problém jako zahodit prostě obrázek nebo jako začít znovu s jiným. Jako to mně přijde, že to je docela easy. To je spíš jako co bych potřeboval opak, jako vydržet u něho a jako dotáhnout ten obrázek do konce. To mně přijde, že je mnohem To větší je druhá problém. věc, no. To, pak No. jestli tohle je tvůj problém, tak pak když to dotáhnu do konce. No. Ale stejně jako ten finish, to už jenom takový šmrdlání, nějaký detaily a tak, že to nejdůležitější se stane na začátku. Hlání a detaily. No, já jsem s tím docela spokojený s tím obrázkem. To bych mohl klidně něco taky udělat. Viděli jste No já jsem to říkal tady někdy minule, že jak Noah Bradley teď dával nějaký video, jak dělá ten nějakou krajinu pro Magic, tak když se na to podíváte, tak to je přesně ono, že to tam nahodí v prvních 10 minutách a pak 50 minut dělá detaily. Ale to hlavní se stane v těch 10 minutách. Jo. A právě když ty uděláš 30krát ten začátek, tak tě to posune daleko víc, než když budeš dělat těch 50 minut na tom obrázku. Jo, to souhlasím. S tím naprosto souhlasím, že... No, jenom, že on potom chce aspoň nějakou věc trochu dokončit člověk, no. Jasně, určitě to chce, ale chce to dělat, prostě uděláš 30 skic a pak si z toho vybereš jednu, která se ti fakt líbí a tu dokončíš. A nebo ji třeba i třikrát překreslíš, dokud to jako nebude takový, jak chceš. No to je právě taky, pak bych na to i navázal, že právě chci udělat 30 takových pro ten obrázku, pro ten Inktober, pak si vybrat nějaký, co jsou povedený a ty posunout třeba někam dál. Že z toho udělat nějakou pořádnou ilustraci. Proto si myslím, že třeba hodně chybí mně, že třeba já dokážu třeba si sednout nějaký obrázek a věnovat mu 40 hodin a dokončit ho. Ale výsledku není moc zas tak silný, jak bych si představoval, protože nemám právě ty skici udělané. Že jsem neudělal jsem předtím 30 nějakých různých krátkých skic a nevybral z toho ten nejlepší. Tak to já vás můžu říct, že většinou si udělám tak 2 a pak mě to přestane bavit a začnu to dokončovat. No, ale takhle to profesionálové nedělají, Martine, na tom No. musíš zapracovat.
Nedělej, no. Jen jako říkám, že s tím máme problém všichni, jo. No, mohl jsem si nakreslit tuhle sukubu, čtyři skici, jak bude vypadat, jak bude rozvežená. Nakonec jsem prostě skončil u první, kde jsem dvakrát předělal rohy. Jednou posunul pusu a stejně, když jsem to pak dodělával v akvarelu, tak když jsem to dokončil, tak jsem tam koukal na čtyři anatomické chyby. Protože jsem prostě to odflák. Ale zase, kdybych furt skicoval, tak nebudu mít teda kromě těch skic žádný výsledek. No. Jasně, jako musíš se někdy rozhodnout, že to uděláš. No. No, já každému doporučuji, když něco dodělá a nelíbí se mu to, ať to udělá znova od začátku. A mně se jako osvědčilo, že vždycky to pak vypadá líp. Jo, tak s tím teda souhlasím. Já jsem se teďka taky líbí, jak dělám tu sukubu, já jsem s tí nedělal předtím z druhé strany a zase to dělám digitálu, že to je zase trochu něco jiného. Ne? Teda snažím se to dělat spíš, jak bych to dělal tím akvarelem. Třeba, co, když jsem dělal Magic Box, tak co on tam učí je, že na začátku uděláš si skicu, jenom prostě tuškou někam naskenuješ to, nebo digitálně, to je jedno. A potom děláš čtyři varianty. S tím, že to děláš v nějakém menším formátu. Čtyři jako barevné varianty. A děláš to vždycky od znova. Neděláš to přes nějaké úpravy, přes úrovně a nějaké úpravy saturace a takovéhle věci. Ale prostě od znova to celý vykreslíš. S tím, že to je teda menší formát, než bude ten finální obrázek. A z toho si pak vybereš jednu a to pak dokončíš. A je to o tom, že vlastně ty, když musíš mít teda silnou skicu, jo, s tím to jako počítá, ta skica je silná, tam už máš vyřešený všechny anatomické chyby a perspektivu a tyhle ty věci a teď už jde jenom o toto nějak vystínovat, barvy a tak. No a právě tím, že ty uděláš čtyři varianty, tak ty se naučíš všechny ty potenciální problémy, co tam jsou, kde jako nevíš, jak vyřešit světlo a kde třeba nemáš dostatečně promyšlený detaily a nevíš, jak to dodělat, tak to se právě všechno naučíš na těch menších skicách a pak, když budeš dělat ten finální, tak ti to bude jednak rychlejc, protože už to dělal čtyřikrát a jednak budeš vidět, na co si dát pozor a jak to vyřešit. Což já tohle to nedělám, ale je to, když jsem to dělal, tak je to fakt dobrý, že právě dosáhneš daleko lepšího výsledku. Ale je to dřina, no, udělat prostě čtyři varianty a ještě vždycky od znova. No, já jsem viděl, že to hodně dělají, tady takový ti profíci, že to dělají jako být právě ty studie toho světla, přesně jak si říkal, že prostě namalujou ten obrázek jako znova, třeba čtyřikrát a po každý prostě s jiným, buď to třeba s barvou světla, nebo jako večer, ráno, odpoledne, v noci a tak, že jakoby na tom hodně natrénujou ty světelné podmínky, že líp pak asi odhadujou ty to světlo a tak. No a mám kámoša a ten mě vždycky říkal, nikdy nekresli podle prvního návrhu. Jo. A on je dobrý, takže člověk věří, ne? Je to ale těžký přijít s někým dalším. No, ale něco na tom je. Ale to můžu to tady to zkusit. A já jsem to, jak jsem říkal, že jsem maloval těma akrylama do toho skicáře teďka. Tak tohle je zrovna jeden z portrétů, co jsem zkoušel a tenhle dopadl úplně ze všech nejhůř a pak jsem ho zkoušel překreslit tuškou a dopadl úplně stejně špatně, takže to jako asi neplatí, jakože to po druhé je lepší. A tak nějak pomalu docházím k závěru, že možná ta reference je prostě špatná. Že za to ne, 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 ne
Počkej, tady tu fotku, co tam teď máš? No. To jsem ještě schválně vybíral prostě, aby byla černobílá, aby byla nějak dobře nasvícená. Ale prostě... zjistil jsi, jako, co bylo špatně na tom předchozím, na tom prvním? No jasně, no, jako... A opravil jsi to potom? No já nevím, jak to mám opravit. Tam prostě strašně blbě se dělá to, jak ona tady má prostě to nasvícení, prostě tady má část těch rtů, prostě tady je to jakoby nevím, jak se to říká, přeexponovaný, nebo nevím. A tím, jakoby, když já teda, jako tak, jak dělám já teďka ty skici, tak já používám jenom jako tři odstíny. Tady mám černou, bílou a šedou. Jo? A snažil jsem se prostě na pomoci tady těch třech a tohle to se mi prostě vůbec nedaří. Jako přijde mi, že nejhorší je právě to světlo. Máš to naskenovaný? Ne, nemám. Tak nic. No, nic. My bychom ti to mohli skritizovat. No to asi jsem si skritizoval sám, jako já se na to podívám a je mi to prostě jasný, ale zkoušel jsem to aj tuškou překreslit a tam mně přijde, že prostě ta pozice té hlavy a to, že ty vlasy tu hlavu tak jak si divně překrývají, tak strašně to jako narušuje tu formu. I když jsem to zkoušel modelovat, že jo, prostě nějak. Však to já teď si klidně můžu tady čmrknout, že ano. No, prostě by to nešlo, no. Ty tady s náma Marie, je? Jo. A nic nezdílíš, máš tam toho svýho soba furt. Ale teď to mám puštěný, já to tady vidím. Ale my to nevidíme, my jsme to snad dneska ještě vůbec neviděli. Tak. Nevidíme. Nevidíme. A už vidíme. To něco vidíme, ukáž. Vidíme. Tyjo, co to je? Ty jsi nakreslila to napravo, že? Ne, to na vlevo. Taky nějaká sukuba, ne? To jsi vybrala těžký úhel teda pohledu. No já bych si chtěla to jako trošku tu figuru a tu perspektivu, jakože prostě z jiných úhlů pohledu, než prostě jsem zvyklá, nebo víš co. Se cení. No. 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 Já se skákám, já jsem marná. Internet mi nefunguje. Všechno se spiklo. Všechno, no. To nejtěžší takhle ze spora, to vůbec nejde. Mě taky, ne. Tak to nejste sami. Ale zase můžeš aspoň tam pěkně zvýraznit, jak má velký prsa, to je dobrý, ne? Takový úhel. No, někomu se to líbí. No, mně se to líbí. Aha. No. Ale ta na té předloze je taková víc jakoby zakloněná, nebo ještě víc, se mi zdá. No. Možná, že to, že by pomohl nějaký ten úběžník jakoby zhora. Že se tam vlastně zmenšuje. No to tady má jako... Ale to se to kecá. No. Tak ještě je to ticho. Tohle se kritizuje dobře, no, ale já to taky neumím. Prostě já to vidím ty chyby a prostě já to nejsem schopný to tam nahodit. To jsi říkal ty Jiří. No, no ty asi pod ohledy mi fakt nejdou. Nevěřím ti ani slovo dneska. Ty to určitě aj poslepu kreslíš, aj ze spení. Ten třeba zkoušel podledy s těma drakama a to vždycky dopadlo příšerně. Mně přijde, že tu perspektivu máš jako docela zvládnutou. Takhle já prostě z hlavy to nenakreslím. Jako někdy musím, ale nebo jako většinou musím, že prostě nemůžu obkreslovat, ale mě to vždycky trvá hrozně dlouho a je to prostě šilený.
nějaký cheat, nějaký ten. No, já si jako dělám spoustu vodících čár, kde to jako... Jo, já taky používám jako perspektivní mřížky. Ale tím, jak prostě já si do toho vždycky čmrkám, vždycky nevím, co je co, no to je jako... Hrozně fajn. Asi na chvilku odběhnu. Chceš venčit psa? Nemám ho, že? Martinovýho psa. Ten ještě na dovolený. Ten se má, tyjo. S babičkou a s dědou na chatě u lesa. Žijí hrušky vypasené jak meloun. Jaký ho máš psa? Anglický staffordshirský bull terrier. Takový to usňovavý plemeno. Jo, to jsou pěkné. Bojový, ne? A je jako bojový? Nebo ne? Ten no, bojový. Jako bojový plemeno to je. A je bojový proti psům. A každý je člověka vítá, takže spoděje ti přivítá, ale jiný psa ti nesnese. Jo. Co takový? Někdy to je s ním těžký. Ty už pár psů pokousal. Tak to je až tak bojové, jo? No v mládí napadli a my jsme s ním nechodili na cvičák a pak začal napadat on. Takže se musí hlídat. On už je starý, ale stejně, no. Tak si to asi nenechá líbit, no. Ale tady v tom digitálu mi to přijde teda podstatně snaží ten portrét. Jako ne, že by to bylo to, ale... No, ale to seš na to zvyklý. No. No já jsem zvyklý na tušku, jako já kreslím docela dost tuškou do toho skicáře, ale... Přijde mi, že tu tušku prostě mnohem víc mrším, jako než tady na tom tabletu. Taky nemrš. Když já nevím jak, mě to prostě svádí, že prostě když držím tušku, kreslím lajdácky hrozně. No tak si nakresli první vestu, vezmi přegumuj, nakresli si druhou vestu, vezmi přegumuj. V digitálu taky mluvíš do vestav, teda ty ne, ale někteří jo. Takže jsem to někde viděl, že to takhle dělali, no. Já to takhle nučím, když jde o tušku, prostě. Nevíš něco toho, tak vezmi přegumuj, překresli. Jo, to bych učil úplně naopak. Vůbec gumu vyhodit z okna, nepoužívat gumu, to je cesta do pekla, když se to nepovede tak od začátku. No tak ale na těch věcech se dá stavět. To znamená, že ty vlastně, teda aspoň já to tak dělám. V podstatě něco načrtneš, něco ti tam nesedí, tak ty věci odgumuješ nebo zesvětlíš, nakreslíš to na to. Právě jsem tři nevšel kreslit zlehka, takže tomu bych úplně vyhodil. No myslím, že tady už jsem teďka narazil na to přesně, co mi ani nešlo s těma akrylama. Jo. Tady je totiž hrozný problém, aspoň teda pro mě. Jak má ty rty osvětlený, tak tam jsou ty jakýsi divný, ty světelný jako přechody, že prostě ten rt jakoby tam není vůbec vidět. No se to hrozně blbě dělá. Je to prostě blbý.
No. Já bych nejdřív vyřešil, aby ti seděly všechny velké plochy. Třeba hlava je teď světlejší než na předloze, tváře jsou světlejší než na předloze. Potom bych řešil rty. A to jako jo, jako já zrovna s tímhle, s tím, mně spíš jde o tu formu a jak stvárnit prostě tady v té černobílé ty rty, protože fotka, z fotky to vyčteš, ale když to máš jako namalovat nebo nakreslit, tak prostě nevím jak na to. Nesmíš tam dělat ty čáry, no? Nebo já nevím, nevím, co ti přesně nejde na těch rtech. Protože dívej, jo, než počkej, já to tady nakreslím do tohohle. Tady mě prostě vadí, nebo nejde, takže tady vlastně je to bílý, tady je to bílý a jakoby prostě tady ten red chybí. No tak ho tam nenakreslíš. To je mi jasný, ale no a tady třeba máš ten stín, ten je černý, ale tady je ten red osvětlený. No a to, když prostě takhle nakreslím, jako já to nemám takhle jako hnusně, jak teď tady na té skice, ale třeba na těch akrylech, a tak prostě to vypadá strašně divně, blbě. Ty to máš moc světlý a máš to moc velký, to světlo. Prostě tohle je nějaký odražený světlo a to se dělá až nakonec. To když začneš. Jak je to pořekadlo, že nejsvětlejší stín musí být tmavší než nejsvětlejší světlo. Teda nejtmavší světlo, tak. Jasně, víme. Jo. Já ti něco ukážu. Co ti možná pomůže? Nevím, co to s tím udělá, s tím obrázkem. A takhle jsem to nějak rozostřil. Já se k tomu musím A teď, když podívat. to uděláš, když budeš kreslit podle tohohle, místo té dvě předlohy. Aha. Jo, že to vlastně tady to spojí jako podobné plochy k sobě. Aha. Teď jako vidíš, jak ty světla fungují. Trošku jako Jo. jednotně. Tohle se mi líbí. To jsi udělal nějakým Je filtrem? to tady filtr, jmenuje se to Surface Blur. Nevím, to tam asi nemám. Něco podobného. Jak by se to mohlo Rozostření jmenovat v povrchu. češtině? Rozostření povrchu se to jmenuje asi. Ale teda jako nevím, proč zrovna rozostření povrchu. No ono to dělá to, že to zachovává hrany. Tam, kde je ostrá hrana, tak ti to zachová, jako třeba tady. Ale rozostří Aha. to tam, kde není ostrá hrana. Takhle. Jo, Věc. takže já jsem dal dvě úrovně, jo, takže tady úplně zmizelo to ucho. Co? Jo, tady třeba vidíš, že ty tam máš strašně tmavý ty rty, když to v té předloze by to vůbec tmavý nemá být. Že to je jenom strašně malá část, je tam jako hodně tmavá. Takže když se budeš soustředit na ty jako hlavní plochy a uděláš tohle z toho nějak fakt tmavý. A pak tady bude nějaký, že jo, midtone, nebo jak se tomu říká česky. Já to vůbec neumím, ty české výrazy. To je střední tón. No, ale dát si to do třech valen je dobrý nápad, no. To tam kdo si doporučoval na YouTube taky, myslím, že to byl ten Marko Bucci.
No jo, to doporučuju všichni. To není nic objevného tohle. Jo, jo. A navíc tím ušetříš barvy, takže to je docela dobrý. Já jsem si koupil právě to, jednu přímo nějakou cool grey, to je nějaká studená šedá v tubě přímo, takže já vyplknu na paletu akorát fakt jako bílou, tady tu šedou a černou a můžu valit. Ono stejně jako málo kdy se udržím, že bych fakt jako ty barvy nesmíchal a neudělal třeba ještě sem tam nějaký odstín. Ale to většinou už je až tak jako ve finále, to už tomu tak nevadí. No, o halánech se jim občas taky snažím něco říct. A co jim říkáš? Co jim říkám? No, snažím se jim vysvětlit, jak to funguje, jak se ten obrázek zjednodušit, jak se na něj koukat, na ty větší plochy. Něco jako hodně pomohlo začátku je se koukat jenom na světlo a stín. Že najít čáru, která rozděluje světlo a stín, tam, kde si myslím, že to je. A pak všechno, co je ve stínu, tak zatmavíš. A všechno, co je světlý, tak necháš být. A potom můžeš jako, potom teprve začneš dělat nějaký, v tom stínu začneš dělat nějaký tmavší místa, světlejší místa a tak. Ale už jako nejdeš světlejš, než to, co jsi udělal jako stín. Tím jako to je hlavně na to, aby se naučil nedělat nějaký bílý plochy ve stínu, když tam nemají co dělat. Jasně. To jsem já někdy se někde slyšel a to mi hrozně pomohlo. Martine, ty nezdílíš obrazovku. Nezdílím? Ne. Tak mě to asi zaspadlo. Někdy mezi tím. Nadívám se, Marie, že to tam docela to valí, už to má. Ale ještě furt máš ten úhel pohledu takový jako jiný. No jo, no. Zmenšit hlavu, zvětšit cukně dole. No, ve Photoshopu myslím, že je nějaká, jak se to jmenuje, že to prostě označíš a máš tam, jak se to jmenuje, deformovat a můžeš tam dát jakože libovolná transformace a perspektiva a můžeš si vlastně jakoby, no to je přesně ono. Já to nemám. Já ty to tam nemáš. Počkej, ale tady možná je nějaká transformace. Hlavné perspektivy. Počkej, ale... No, transformace perspektivy. Prostě to je není. Toto? Jo, počkej, tady něco je. Takže to je potom celý taky placatý. To nefunguje. Tady zjistím. Ani když to nějak označíš, většinou to bývá pro ten výběr. Jako...
Počkej. Tomáš Mihola. A co hledáš? Ale to je v tom prokryjaj, no na tom hledám nějaký perspektivní deformace. Mám si proto dojít. To je jedno, prostě já už to tam nebudu předělávat příště, no. Se zdá, že... Já už nevím, nepamatuji, že to dalo v sobě, tvojí kvalitě. No já to tam nemám, já neporadím. No, bych klidně poradil, ale... Zase to není tam. To tam zase nemám nazdílený. Máš to nazdílený? No. Máš? No, dívej, jo, tak tady jsou nějaký. Počkej. Jsou tady ty tři, jo. Freeform, Disturb a Warp. Tak tady aha. Tím to jako jde, ale to prostě je potom placatý, že? Aha. To je jako... No, to bys musela... No, takhle. Tak prostě to... jenom... No a když zkusíš ty horní rohy jakoby cucnout k sobě, nejde to? Takhle. No? To je moc teď, ne? No, teď je to moc, ale jako, myslím, jako ten způsob, jestli by to takhle šlo tak udělat. Tak něco takového to mám taky teda. No. Teď je to úplně jiné. A náhodou to je dobrý. No, teď je možná vyšší než ta originál. No. No. Jo. Teď je to úplně cool, teď máš perspektivu jak vyšeň. Ale také zdeformované. A trošku. No tak jo. Ještě to jako mám takový to. Mě to dneska nejde, jsou hrozně lazy. Lazy. Co znamená lazy? Lína. Aha. To nejseš sama. Víš, teď jsi se naučil nový slovíčko. No, jenom, že já to za 5 sekund zapomenu. Nesmíš být lazy. Musím být lazy, ne? Tak zapsat to slovíčku. No, takovýhle slovíčka si ale nechceš teda se učit, ne? Ale jo, no to se vždycky hodí. I am lazy. Lazy a boring a crazy. Jakou pěknou předlohu na vlasy. Předlohu nebo přílohu, nebo co jsi to říkal? Předlohu, tak vám z hlavy mi vůbec nejdou. Tvoje zátoky, Jirko, vypadají všechny nějak hodně stejně, ne? No, to chtěl. Tak to je jako víc blízko tady to. Že teď jako jsem koukal na tady to a říkal jsem si, no, co bych to jako seděl někam sem.
Ale se blbý je, že když jako děláš zátoky, tak tam musíš udělat tu loď. Aby všichni věděli, že to je zátoka, jo? No, ale jako kasi lodě. Půl vždycky rád kresil lodě. Jo? No. Ty? Petvu. Petvu? Jo, to je strašné. Infikovaný. Ta ženská má jako je ještě k tomu divný nos. To je prostě špatná reference, to je úplně na slunce jasnější. No to může ona. Jo, jo, to je jasný. Kdo jiný? Ta tvář by měla být je ještě o něco tmavší. Ještě tmavší? To je jako ta světlá část. Tadle myslíš? Tak, to má za to. A tady budeme se trošku stmavit i to oko. No tak já jsem to. Já jsem si tady neudělal na začátku paletu, takže tady šmrdlám ty valéry tak jako do karu. To je taky blbý, no. A už to všechno máš nahozený, tak můžeš... Já si myslím, že na tom tolik nezáleží. Myslím, že mě máš hodlka, nebo... No ne, no když máš prostě to, už je, tak je to snažší, protože prostě máš ty plochy, prostě mají jasně dané barvy. A takhle se mi to tak jako může různě překrývat, prolínat, protože ty barvy jsem tam našmadlal nějak. Jestli mi rozumíte. Máme hodin, 10:30. To si spát. Za chvilku ano. A středa. Už aby byl pátek. No ale ne, každý den je dobrý. Takhle by ti utek mezi prsty a... No. Jak říká kolega v práci, je potřeba narušovat... Co on říká? Jo, narušovat rutinu. Nejhorší je... Než... rutiny a pak ti ten týden uteče, ani nevíš jak, a pak ti uteče úplně všechno, ani nevíš jak. Taková jako hlubokomyslná filozofická myšlenka. Já si jsem trochu neposlouchal, trochu jsem se zamaloval. Ale tohle nehodlám opakovat. Tak to mi, no.
smlouvat se nemusíš, zkazíš svůj život tím, že nebudeš vidět zásadní jo. Otázky. Zásadní poučky. Vůbec. Ale máme tam, no už nemáme, ale měli jsme tam nějakého diváka. Až tak. Ještě nedávno. No. To už je fuč. To byla divačka, ty vogo. Teďka se na to vypadlo, protože Martin tam nedává pozor. No, někteří lidi sledovanou zvedají, někteří ji zmenšujou. No. No, a myslím, že banány nám ji zvětšujou. Tak ty určitě. Říkat banánů. Takže příště budeme dělat banány zase, jo? No. Byl nejúspěšnější hangout, ne? No, to nevím. Zlídnutí během toho, co jsme to dělali. Tak oni, když jsem chodil ještě další, tak to asi bylo lepší. Ne? Zpočátku. Další, jako lidi, myslíš, jo? Myslím etud a tak. Jo, takhle. Tady bylo možná ještě víc lidí. Ten má, myslím, nejsledovanější video z těch tvojich, jak tam dělá. No, absolutně nejsledovanější video, jak etud tam vysvětluje, jak se dělají ty 360ky v obrazy. Jo. To to mě taky zajímalo. No tak, to se podívej do archivu. Je tu tam totiž nějaký vyrobil, a pak se to stalo hitem Facebooku. Je mi 360-kový obraz. To je naší hangoutu. No. No. Ani, ty rty vám nějak nejdou. Ty vám pořád nejdou. To je strašně divný. Jestli něco mě fakt přijde těžký, jak jsou to vlasy. Vlasy zrovna? Oči jednoduchý, pusa jednoduchý, nos jednoduchý. Ale vlasy. Kož vlasy, jak máš vlasy, ne? Tak víš, jak fungujou. To je za test vždycky. Kouhle sukubu s modrýma vlasama, to nevím teda si. Tak modrý vlasy se ti nelíbí. Měl by si zmenšit nos, zmenšit pusu. Vlasy, jo. Vlasy. A jak...
já jsem se nějak odpadl. Ale tam se obecně jako říká, že prostě začneš dělat siluetu. Nějakou tmavou barvu, podle toho, jaký jsou to vlasy. Potom... No a když máš akvarel? Akvarel. No dobrá, dobrá, pokračuj, pokračuj. Ty si to umíš udělat těžký. Akvarel tam musí naopak, no tam musí odsvědlit pod tmavý, ne? Tak ještě jednou, jak teda s těma vlasama? No jednou by si to mohl rozdělit tu práci na tři fáze, že prostě tmavý plochy, když teda jdeš od tmavých ke světlení, že uděláš tmavou siluetu, pak naznačíš tam, kde jsou světlejší, nebo tam, kde jsou ty střední tóny, a potom tam nahodíš ty, jak se tomu říká česky, highlighty. Jo. A potom když nějaký vlákno začíná značovat. No prostě důležitý je ty vlasy řešit úplně stejně jako jakoukoliv jinou formu. Musíš to prostě vymodelovat a pak to jenom... Přesně, no. Pak to jenom vybarvit. Vlastně to modeluju většinou. Protože se teď na to docela dobře mi přijde, že... Když tam doděláš ty vlátna nějaký? No. A nesmíš teda dělat všechny vlátna, no jenom to nějak jako naznačit, no. Jasně, ta huba prostě nejde u té paní. To je prostě špatná reference. Já prostě protestuju. No tam, co ještě se říká, že jako pracuješ, teď se podíváš ke mně. Koukám. Tak ty to bereš jakoby takovou stužku. Že tady to je jakoby jedno vlákno. A teď tady jako vidíš, že to tam vleze dovnitř. Ale ty to víceméně děláš. Jako nevím, proč ti to dělá takové problémy. Jenom třeba tady to jde nahoru, takže tady to bude chytat víc světla asi. No a tam, co on ukazoval, tak prostě fakt na to koukat jako na stůl, no. To říká James Gurney. Jo, když se ti tady takhle otáčí, že jo, tak prostě taky na stůl. To já třeba taky neumím, ale...
má srdce. Tak jo. Ty jo, už je 22.42, ty jo, to jsem si ani nevšiml, jak to tady uteklo. Mně teda přijde, že když byla kreslená ta sukuba, tak vypadala teda jako tak jako líp. Jakože jsem jí tím pokazil, když jsem jí začal, no je to možný. Ne, že bys to pokazil, ale vypadala tak jako svůdnější, nevím, čím to bylo, jestli jako, že tam nebyly třeba ty detaily, nebo nevím. Mě tam taky ani pár věcí nesedí, asi jí zmenším to jedno oko. No vlastně obě, možná jenom. Bys mohl. No nic, půjdem spínkat, počkej, no, já si to jenom u... Jo, už to nedělám, nevím, co děláte, a přitom... Tady ještě koukám, že některé ty vlasy se ti chovají tak jako zvláštně. Třeba, jak to jde okolo toho rohu, tak tam by to šlo asi trošku jinak. Jasně. Pak tady ten režim pramene taky takový. Ale to je tím, jak já už jsem to poměnil, takže to tam máš trošku jinak, že to světlíš. A ještě můžu tady té mé ženské namalovat rohy a prohlásit, že to je taky sukuba. No, to je divný. Abych udělal nějaký takový točitý. Tak si to jim můžu dělat. To má jak prasití ocásy. Teď má ty kanna. No. Ne, takovýhle. Tak ten pučmeloun. A tam mají nějak takový ti barani, ne? Takový ty rohy, jako takovýhle nějaký. No, a teď to jde někde vzadu na hlavě, ne? Tam si někdy víc tady uspánku ty rohy. No, tady no, někde. No. Nevím, kde ženským jako rostou rohy, že? Ne. Jo. No, teď má. Vy chlapci, já jdu spát. Dobrou noc. Tak dobrou. Tak dobrou noc. Tak jde spát si všichni, ne? Jo, hele, ještě ty vlasy, no, abych to viděl nějak takhle, no. Jo. No. To trošku smavit, ale jako tam jenom jsem to vlastně trošku smavil. Aby vylezla víc ta struktura, jinak. Mhm.
Já jsem na Slavínu, než to chtěl mít. Tak jo, tak já to taky balím. Tak jo, tak se mějte pěkně a příště zás. Tak jo, tak čau. Čau, čau. Tak jo, tak čau.